Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. No a tady na tom maršíku nebo seriálu, či jak bych to nazval, miniaturky našich reprezentantů. Tak, dneska se podíváme trochu na Viktora Lázničku, na našeho hráče číslo 2. Viktor není takový běd, samozřejmě jak David Navara, byť jednu dobu hrál Viktor výborně. Víte sami, že porazili v zápasu Davida. To byl mimochodem hodně zajímavý zápas, který se hrál v novém Boru. Doteďka na to pamatuju. V každém případě ta doba už je dávno pryč. Teď je jasnou jedničkou David Navara, a to je celkem jedno. David Navara má velmi agresivní styl, hraje hodně na útok, hodně na taktiku, na počítání a řekl bych i takovou šachovou fantazii. Zatímco Viktor je spíše takový škrtič, takový šmudlič. Hraje na postupné získávání výhod, je to takový typický stratek a tak dále. V každém případě i Viktor má hodně zajímavých miniaturek, ne tolik jak David, to je celkem pochopitelné, protože jeho hlavní ta síla není v tom, jako toho soupeře rychle přepadnout a zlikvidovat, ale postupně obléhat. Ale i u něj jsem našel teda pár partií a půjdeme se na ně podívat. Samozřejmě jsem si nakonec připravil jednu partii, která mu teda vůbec nevyšla. Jak jsme si říkali minule, ty šachové miniaturky jsou podle mě výborná věc, protože vám pomáhají rozvíjet šachové myšlení, hlavně z hlediska zahájení, abyste viděli, že i silní hráči dokážou rychle prohrát a abyste viděli, jak je strašně důležité v tom zahájení opravdu, jak bych to řekl, nakračovat opatrně, a nebo jinak to řeknu, umět to prostě. Umět ty pozice, rozumět tomu a vidět, nakolik je důležitý vývin figur, schování krále a boj o centrum, teda hlavně ty dva zákony, jako je schování krále a vývin figur, je velmi důležitý právě z hlediska těch miniaturek. Tak, pojďme se podívat na první partii, to je partie, kterou hrál Viktor v roce 2003, bylo to mistrovství republiky, tady napsané U18-20, takže to asi kategorie, to byla dorostenců juniorů. No a Viktor měl bílé, pojďme na to, je to partie Viktor Láznička, měl tehdy ELO 2348 a hrál to s Michalem Červinkou, který měl 2215. Tak to znamená, že měl taky vysoký rating. No a tady Viktor, protože on sám hrával Karokan, tak si tady připravil takovou velmi zajímavou cestu. A mimochodem, já tu cestu taky znám, já jsem to vždycky bílýma zkoušel v bleskovkách a to zahrát teďka kůň E2. Tady to spojení střelec C4 kůň E2 je hodně zajímavé, protože teďka ten černý nesmí, nebo ne nesmí, ale neměl by udělat ta H6, co se stalo v partii. Ta H6 vypadá jako přirozeně, protože on chce na kuň F4 tím střelcem ustoupit na H7 a uchovat toho střelce, ale to není tady opravdu dobré. Tady je daleko lépe zahrát prostě naprosto jednoduše zde F6 a pokud teda bílý zahraje kuň F4, černý zahraje střelec D6, vůbec mu nevadí to braní, jenom ukážu, jo, protože tady se podívejte, že ten černý má velmi dobrou pozici, vyměnil toho špatného střelce, toho Bělopoláka, byl mu Černopolák, má ještě H-sloupec, stojí prostě velmi dobře. Tak, no ale stalo se H6. H6 je opravdu velká chyba. Jestli je prohrávající, to vám neřeknu, ale už to jako fakt smrdí, protože pokud je 4 střelec H7 rošáda, má bílý strašný tlak na tu černou pozici, protože na jezdec F6, což je přirozený vývinový tah, přichází věž E1. No a vidíte sami, že ten bod E6 začíná praskat. Prostě bílí tady hrozí obětovat, jo, střelce, pak to dobrat koněm a visí dáma a hrozí obtah s tím jezdcem. No a brání teď tu pozici není prostě vůbec snadné. Samozřejmě můžete se pak podívat do knížek nebo do databází, jak se to hraje. V každém případě tady Michal udělal tah kůň D5, který se mu nepovedl, ale už hodně obtížné pozici, protože tady přichází naprosto závěrečný tah, mohli bychom říct takový polouder. A to je dáma H5. A konec. Toto je šmitec. Jo. Jenom se podívejte, jak ty bílé figury stojí prostě brutálně. Jo. Mají strašnou aktivitu a černý král prostě padá. Jo. Teď hrozí kůň bere E6 nebo věž bere E6, protože tady je vazba po té diagonále E8 H5. On teda zahrá kůň bere F4, jo, na střelec E7. Samozřejmě přijde kůň bere E6 s tím, že visí dáma, visí pěšec, opět ten jezdec nejde brát pro vazbu. Takže on zahrál kuň bere F6, pardon, kuň bere F4, střelat bere F4, no a teďka není rozumné obrání proti braní na E6. On teda tady zahrál ještě střelec G6, ale tady Viktor zahrál věž bere E6, no a soupeř se vzal. 13. tahová partie, viděli jste sami, katastrofa ze zahájení.
Tady si jenom podívejte, ještě kdyby po věžbere e6 zahrál f bere e6, samozřejmě vezme toho střelce, ať už ten král jde sem, nebo na e7, je to jedno, vždycky přijde mat na e6, jo, dáma bere e6, mat. Katastrofa teda hájení a bacha na vývin figur, bacha na to, protože tady právě tím tahem h6 ten černý silně zaostal ve vývinu a tady vidíte sami, jak ten bílý okamžitě strašlivě ty figury rozehrál a pěkně vyhrál. Tak, půjdeme na další ukázku. Tak, no a to je partie, kterou hrál Viktor s Šunkem Tomášem, nebo Tomas, takhlež. Doufám, že to dobře vyslovuju. Je to bleskovka, je to jediná bleskovka, kterou vám ukážu. Já tady bleskovky nechci tolik ukazovat, samozřejmě, protože z bleskovek je strašně moc různých miniaturek, daleko zajímavější to je, když je to vážná partie, nebo aspoň rapid, ale tady tu bleskovku vám ukážu. Viktor měl teda bílé, byla to bleskovka z roku 2005, kdy Viktor měl ELO 2480 a jeho soupeř 2326. Mě ta partie zaujala z toho důvodu, za chvilku uvidíte. Jednak tady Viktor zajímavě obětoval pěšce, určitě ta oběť pěšce není špatná, protože ten bílý má velký nások ve vývinu. A teďka ten černý jednoznačně neměl brát na B2 a měl zahrát dáma D5 teďka v této pozici. A bílý má určitě výbornou kompenzaci, na druhou stranu není to tak úplně easy. V partii teda přišlo dáma bere B2, rošáda, kuně 5, dáma G3, kuň bere C bere. No a já tu partii právě ukazuji proto, abyste viděli, že třeba tato pozice, jak byste ji hodnotili? Na první pohled se zdá, že černý má dva pěšce navíc a nezdá se, že by bílý teďka měl někde něco jako mít, nebo respektive je otázka, jestli má bílý jako kompenzaci. A já vám jenom řeknu, že bílý už stojí na výhru, nebo stojí při vyhraně. A právě jenom abyste věděli a viděli, že ten náskok ve vývinu, zahájení hraje ohromnou roli. Ty bílé figury prostě hrají, samozřejmě teďka je pro bílého důležité zapojit věže do hry. A tomu černému vlastně vidíte sami, nic nehraje, jenom dáma, kterou ten bílý může napadat a pak ten král na E8 stojí velice špatně. Mimochodem já jsem takhle podobně pohrál pěknou rapidovou partii s Danem Shormem, kdy jsem taky takhle sebral nějakého pěšce a mě úplně zabil, jako strašným způsobem. Takže bacha na to, bacha na to, bacha na vývin. On teda zahrál Stego7, přišlo samozřejmě věž B1, věž bere B7, no a kuně vše už je závěrečná chyba, ale toto už je samozřejmě katastrofa. Tady vidíte sami, že bílý chce zahrát něco jako dáma C7, může zahrát i střelec C5 a tak dále. Je problém pěšcem E7 a obecně s tím králem. On teda zahrál kuň F6, na toto vede už do matu. Jo, přišlo věž B8 a kuň C5 mat. Jo, vidíte sami 17 tahů, partie skončila matem, takže bacha na vývin figur. Tak, no a toto je hodně překvapivá partie, protože do toho hrál bílý má Oleg Korněv s elem 2657, jo. Bílý měl borec elem 2657, Viktor Láznička měl černé, měl elo v té době 2596, bylo to z roku 2006, mimochodem z toho roku, kdy Viktor hrál výborně, vyhrál republiku, pak hrál na olympiádě druhou šachovní, ty hrál taky skvěle. Tak, takže pojďme na to. Viktor tady v té době hodně hrával tady tu sicilku s tím E6, on teda zahrál to z B5 a zahrál střelec F4, tady si myslím teda, že preciznější nebo lepší je zahrát C4 a hrát to vlastně na takovou ješkovitou strukturu. Tak, on teda zahrál střelec F4, čo E5, kuň F6, zase střelec G5 a mám takový dojem, že teďka po nějakém A6 by to bylo podobné nějakému svěšníkovi, já to přesně neznám tu teorii. On teda zahrál SE6, to je určitě dobrý vývinový tah, on to vzal. No a tady v této pozici po F5 střelec C4 zahrál Viktor velmi silný tah dáma G5. To si pamatuju, že v těchto pozicích to je silný tah, která má tam stojí výborně ze dvou důvodů. Jednak to je samozřejmě aktivní, jo, vidíte sami. Ale druhý taký důvod je, že kryje výpad dáma H5, protože bílý na tahu, vidíte tu, by sebral na E6 a po F bere E6 by tou dámou dal nepříjemný šach na H5. Takže ta dáma tam má i profilaktický smysl. Tak, on zahrál G3, přišlo H5, no a tady Korněv to zahájí, nezahrál úplně nejlépe, ale jako nestojí špatně a měl určitě zahrát zde F3. Měl to hrát tak jako pozičně, v klidu, kuň F3, tím, že ta pozice je asi v nějaké dynamické rovnováze. No ale on tady zahrál kuň D5, to se mu nepovedlo, to se mu příliš
nepovedlo, je to ambiciózní tady ten tah. A tady zahrál samozřejmě Viktor Rošádu, udělal. A zahrál střelec H6. Ty černé figury se strašně rozehrály. No a najednou ten bílý má obrovský problém, protože tady třeba teďka je motiv, že můžu sebrat na D2 a pak sebrat pěšce na E4, vidíte sami, jo. Takže mám proto teda zahrál jezdet E3, ale přišlo F bere E4, jezdet bere E4, no a dáma G6. Jednoduchými tahy získal černý krásnou pozici, jo, stojí určitě lépe. No a teďka ten bílý spáchal úplné harakiri, jenom jde vidět, že i ti velmi silní hráči mají někdy ne úplně nejlepší dny, no a tady zahrál dáma H4, což je strašná hrubka. Měl zahrát teda střelec bere E6, F bere E6, no ale samozřejmě se podívejte, že tady stojí fantasticky ten černý, protože může pak zahrát D5, jo, to centrum půjde kupředu, ty figury mu všechny hrají, se podívejte. Samozřejmě tady když si ten jezdec. Kuň bere D6 není dobré pro králce 7 a tam je vazba a ten kuň by přišel o život. No, bylo to menší zlo, on teda zahrál dáma A4 a přichází o figuru. Jo, můžete se za mě podívat teďka, zastavit video. Přišlo střelat bere C4, samozřejmě nejde to vzít koněm, protože mu to bere šachem. Je možné, že on to přehlíd nebo zapomněl, že to je s šachem, protože kdyby to nebylo, tak on dá šach a tu dámu dobere, ale tady dává černý šach, že jo. Tak, takže on zahrál láma bere C4, no a po střelec bere E3 úplně jednoduchém braní na E3 se vzdál, protože tady ta partie skončila, protože po braní přijde D5, no a ztrácí úplně čistou figuru a je konec. Mimochodem to byla vážná partie, hrál se to v Pamploně v roce 2006. Tak. Takže takhle jako tak elitní velmistr prohrál v 19 tazích. No a my se podíváme na partii, kterou prohrál Viktor. Podíváme se teďka za něho, za tu stranu, která prohrála. To je partie, já se na ní dobře pamatuju, hrála se v roce 2007, byl to FIDE Cup, mám to jen ten KO systém, to dobře pamatuju. Jo, v roce 2007 hrál to Bartoloměj Mači a celém 2606 bílýma a černýma hrál Viktor Láznička. Tak Viktor hrával hodně taky tu Francii z Debre E4, ten Rubinsteinův systém, a to byla jeho taková jako oblíbená zbraň na remízu, proštěná bezpečí. No a tady si jeho soupeř, ten Bartek Mačeja připravil, za chvilku uvidíte, velmi zajímavý tah dáma E2. Jo, to si on určitě připravil tady na ten mikrozápas s Viktorem Lázničkou. Tak přišlo C, bere D4 a velká rošáda. No a tady Viktor zahrál střelec C5, může být, to jako není chyba, přece jenom trošku bezpečnější bylo střelec E7. Tak přišlo střelec C5, dáma E5, střelec E7, jezdec bere D4. Vidíte sami, že ta pozice je velmi konkrétní, teďka bílý hrozí nějaký oskok tím koněm, tam visí ta dáma. Takže tady zahrál černý správně dáma A4. No a tady zahrál jeho soupeř dáma C7. No toto je ta kritická pozice. Mimochodem teďka ten tah dáma C7 je 15. Jo? 15. tah dáma C7. Tady si klidně můžete zastavit video a přemýšlet, co máte hrát teďka těma černýma. Viktor teď udělal tah, po kterém je konec, je okamžitě konec. A ten tah s dvouma otazníkama je věž D8. Tady se mělo stát kuň D5 s vykřičníkem. A po dáma bere B7, to je teďka naprosto skvělá idea, malá rošáda. Já vám jenom řeknu, že po střelec bere E7 věž AB8 vám tady bude stroj hlásit 0-0-0. Ta pozice je neuvěřitelná, já si myslím, že on si to právě připravil, toto on to měl určitě ve velké hloubce připravené v tom roce 2007, už ty stroje, ty počítače byly velmi silné. No a tady jenom se podívejte, jedna z mnoha variant, teďka takhle bílý musí teda teďka zahrát dáma C6, jo, a střelec A3, jo, tím kryje ten bod B2. No a jedna z variant, si můžete podívat jenom, jo, je tady samozřejmě hodně, je takhle, jo. Je to trošku neuvěřitelná pozice, protože bílý má čistou figuru víc, ale tady je bílý rád, že to prostě skončí remízou. Tak, jo, je to počítačová varianta, jo, tak jenom se podívejte, no a tady přichází prostě takový celkem kuriózní věčný šach. Tak znovu opakuju, je to počítačová varianta. Tak jenom jsem vám chtěl ukázat jako jednu z těch variant, proč on to hlásí jako 0, 0, 0. Samozřejmě třeba, kdyby se teďka někdo zeptal, a proč teďka ten bílý nejde králem 1, já nevím, jo, tam určitě něco bude, jo, ale
Můžete se na to klidně podívat sami. Jo. Mimochodem právě ten počítač je brutální monstrum, jako to se týká propočtu, protože on během sekundy toho uvidí víc, než když někdo bude počítat 2 roky. Tak, na to se nestalo. No a tady teda Viktor zahrál věž D8, hrubou chybu. No a můžete si to zařešit za bílého, já to schválně otočím teďka za bílého, můžeme se podívat na ten konec za bílého. Mimochodem, taky si můžete připravit, tady ten systém není vůbec špatný za toho bílého. No a je tu kuň F5. Konec. A to je okamžitě konec. Prostě po kuně F5 je konec šmitec. Bílý hrozí dáma E7 mat. Viktor teda zahrál věž D7. Proč nesebral toho koně? Kdyby zahrál E bere F5, přijde věž bere D8, střelec bere D8 a věž E1. No a tady musí dát dámu. Jo, nemůže představit koně pro jednotahový mat. Musí představit dámu, ale samozřejmě toto je úplně prohrané. Že jo? Bílý má obrovskou materiální výhodu. Kdyby tady potom zdrcujícím tahu kuně F5 zahrál věž bere D1, tak nic se tím neřeší, protože tady černý končí. Prostě opět ty bílé figury teďka hrají fantasticky všechny a tu stojí skvěle. No a například, kdyby teďka zahrál E bere F5, tak přijde šach a mat. Ano, že hlídat šach spole C8, je to úplně jedno, vždycky tam je dvoutahový mat. Tak, takže Viktor teda tady zahrál věž D7, ale muselo mu být už jasné, že je konec, protože přišel šach. No a tady samozřejmě zahrál bílý kuň bere G7, je to 18. tah, kuň bere G7, no a Viktor se vzdal. Proč se vzdal? Já vám asi jenom ukážu variantu, protože na krále 8 to vezme. Jo, kdyby jsem hrál na G7, tak mu dobere věž, nebo může mu dobrat toho koně, to už je jedno úplně, a pak dobere věž. No a tady vidíte sami, že to končí. Jak to, že Viktor prohrál tak strašně rychle? Opět vidíte sami, je to zahájení, jo? Zvolil velmi ostrou variantu, ten bílý celkem šikovně. No a tady prostě přišla klíčová chvíle, jeden moment velmi důležitý. No a černý to nevystihl a prohrál. Já se vám přiznám, že právě podobné systémy moc rád nemám, kde to všechno visí na jednom tahu, nebo prostě na tom, abych zahrál jako ultra přesný tah, že pokud ho nezahrajete, tak můžete velmi rychle prohrát, takže bacha na to, aby se taky takhle nechytili do nějaké sítě. Jo, určitě hlavně těma černýma si to zahájení pohlídejte, abyste právě neskončili takovou popravou. No ale já si myslím, že každý z nás má své kousky. Tak, takže to byl Viktor Láznička, viděli jste sami, že i Viktor má docela krátké partie, netolik jako David, ale i on má pěkné miniaturky a doufám, že se vám to líbilo. No a těším se příště naslyšenou. Hezký den vám přeji.